Můžeme natírat. To dřevo je vlastně neupravené dřevo, hodně saje barvu. A když natíráte takhle světlý odstíny, tak to při tom natírání vypadá, že ta barva vůbec nekryje. Ale toho se nebojte. Ta barva, když uschne, pak uvidíte, že ta kryvost je docela vysoká. Teď nechám barvu zaschnout a udělám pak ještě druhý nátěr. Barva už pomalu zasychá, což je vidět na těch světlejších místech. Vždy záleží na tom, jaké je počasí, jestli natíráte venku nebo uvnitř. Když budete mít teplo, tak ta barva zaschne do 20 minut. Když budete mít vlhko a zimu, tak bude zasychat pomaleji, ale většinou těch 30 minut stačí. Pro porovnání, abyste viděli i jiný odstín, tady mám namíchaný šedozelený Greek Shutters. Vždy předtím, než začnete natírat, tak si ten štětec navlhčete, aby nebyl suchý. Tady je vidět, že ta barva víc kryje, protože je to tmavý odstín, takže se to nechová jak ten světlej. Každý odstín se chová trošku jinak. Záleží na těch pigmentech. Některý odstín víc ze světla, když uschne, některý míň. I ta konzistence ty barvy je někdy trošičku odlišná, protože to složení těch pigmentů je prostě jiný. Tady je už vidět, že je barva suchá a je pěkně světlá, tady ještě trošku vlhká, protože je to tmavší, ale tohle je už suchý, takže je vidět, jak ta barva kryje. Tady je vidět, jak už zasychá ta tmavá barva, světlý místa, ty jsou suchý. Další barvu, kterou budeme natírat, je hnědá potato sack. Tak, teď na tu první vrstvu barvy nanesu druhou. Pokud se vám tam takhle dostane štětina z toho štětce, dejte ji pryč hned. Ne, až když to zaschne. To lepší, budete mít ten povrch hladký. Tak a necháme ten druhý nátěr zase uschnout. Teď natírám černou. Tak kryje samozřejmě výborně. Ty černý je zajímavý to, že když vám uschne, tak je spíš taková šedivá, antracitová. Ale pak, když ji nalakujete, tak stmavne a je z ní krásná černá. Je vidět už kompletně zaschnutou barvu po 2 nátěrech. A po zaschnutí jsem je lehce osměrkovala a teď je budu voskovat. Vosku budu nanášet štícem. Ta barva si veme jenom tolik vosku, kolik potřebuje. Co je na tomhle vosku právě dobrý, tím, že je to tekutá konzistence, je to vlastně včelí vosk, voda a karnaubský vosk. Krásně se rozetírá a nespotřebujete ho tolik. Vidíte, že ten vosk tu barvu stmaví, že se opět namočí ta barva, ale po zaschnutí že lehce zbledne, ale nebude tak světlá, jak je, když není ošetřena lakem nebo voskem.